já jsem Pavel a vítám vás u další části ze série Skyrim The Elder Scrolls. Takže v minulý části jsme skončili před touhletou síní a jelikož je teďka večer, tak já si počkám tady nějakou chvilku, což můžete udělat, když stisknete tečko. A tady se nás to zeptá, jak dlouho chceš čekat? No a já chci čekat asi takovejch 11 hodin, takže si počkáme těch 11 hodin. A to z toho důvodu, že chci teďka prodat samozřejmě nějaký ty věci, protože toho mám prostě strašně moc u sebe. A za prvý potřebuju nějaký zlaťáky a za druhý potřebuju mít víc místa u sebe. Tak, jak vidíte, už je tady ráno, takže se teďka zasprintujem trošku. Já jsem úplně zapomněl, že tady je totiž tenhle ten sprint. Tak, teďka... Jo, tohleto ale nic. Já jsem vůbec nechci jít do tady toho baráku. Já chci jít tady do tohohle toho baráku, protože to je nějaký shop, ale ještě nevím. Tohle to je... Vůbec nevím, co to je. U kobily a praporce. Jo, tady to je nějaká krčma. Takže... Tady se zeptáme Huldy, co má na prodej. Hulda, ježiš. Jasně. Takže prodáme jí jenom nějaký jídlo, aha, ale ona toho moc nemá teda. Tak jí dáme tady tu pečenou kozí kýtu a zelený jabka. To nám stačí zatím. A teďka zkusíme se podívat do toho dalšího shopu. Tady jsou nějaký bylinky a nápoje. Jakože lehtvary, myslím teda. Takže tak. Arkadia, takže se zeptáme Arkadii, co má na prodej. No, občas taky. A máme tady nějaký lektvary, lektvar many, výdrže a léčení, takže jí prodáme tyhle slabý lektvary many a lektvary léčení, no, prodáme jí dva, takhle. A možná za chvilku uvidíte, proč je dobrý si je nechávat. Takže tak. Jo, tam ale já nechci, já chci jít do bílýho průsmyku. Přesně tam. Parádis. Takže tak, a teďka sem, tady to je takový všeobecný obchod, oh shit. Ty kráso, málem jsem to šel vykrást, což jsem samozřejmě nechtěl jít udělat, protože tady je hnedka stráž. Akorát ten obchodník má ještě zavřeno. No, takže to se nedá nic dělat. A já musím jít dál. I can't afford to send anyone else, and we don't know where the dragon is. Your main job will be to keep an eye out and get the people to safety if the town is attacked. I don't expect the three of you to fight off a dragon by yourselves. But I do expect you to do your duty. Of course. We'll keep Riverwood safe. You can count on it. Let's move out. Time's a wasting. OK. Takže já se tady zkusím promluvit, že tady touhletou Rilet. Kde se v Rokitově dvorci bere temný elf? Valgrup and I share a battle bond. We met as youth and forged our friendship in the fire of war. When he became Jarl, I insisted on serving as his protector. He had no cause to argue. Gods, you are curious. Almost dangerously so. Okay. Co takový hus Karl dělá? I am charged with protecting the Jarl from any and all threats. Powerful men have many enemies, more so in times of strife. So you can imagine the danger. Oh yes, there have been attempts on the Jarl's life. More than one would-be assassin has met his end at the tip of my blade. OK, takže já myslím, že tenhle ten rozhovor už stačí, nespustím tě z očí. Jasně, tohle je ta vlastně strážkyně tohohle toho jarla z bílýho průsmyku. Každopádně já tady jdu ještě prodat nějaký zbraně, takže konečně budu mít těch goldů trošku víc, protože tato ženská skupuje vlastně zbraně a zbroj, takže prodáme ti císařský meč, prodáme ti dlouhý luk, železnou dýku, železnou válečnou sekeru, železný meč. No, to zatím stačí. A z oblečení.
císařskou okovanou zbroj. Císařskou zbroj. Císařské boty ty si necháme, kyry z bouřných hávů, tohle to prodáme vlastně všechno, protože to je prostě zbytečný. Vůbec nemusíme mít a jenom nám to zabírá místo. Medvědí kožešina, vlčí kožešina, přesně to jsou ty věci, které teďka můžeme prodávat. Takže tohle to je teďka všechno. Jasně, jestli budeme něco potřebovat, tak se potom za ní určitě koukneme. Každopádně teď jdeme teda už zase ven do Skyrimu. Takže uvidíme, co nás tam bude čekat. Máme teďka jít zase dál. Já se podívám vlastně, co děláme teďka za úkol. Teďka máme jít... Chcem získej dračí kámen. OK, takže teďka máme získat dračí kámen. Jak nám řekl ten alchymista od Jarla. Takže půjdeme nějakým tímhletím směrem a uvidíme, jestli tam doběhneme. Každopádně, jak vidíte, pořád prší, to je úplně strašný, tyjo. To je hrozný tohleto počasí. To je krásno. A tohleta nějaká, jak se to jmenuje, prostě tady ty kosti mi nějakým způsobem zranily. Je divný. Ta fyzika tady je docela zajímavá v té hře, což je super. Každopádně tady je úplně brutální věž. A já nevím, jestli tam dojdem z této strany, já doufám, že jo. Já doufám, že tam dojdem. Tak, zkusíme se tady zase trošku zasprintovat. Každopádně ze začátku se prostě člověk musí pohybovat opravdu jenom po té mapě takhle pěšky. Protože si musíte nejdřív objevit všechny tyhle ty lokace, které tady jsou. Já už teďka si ani nepamatuju, kolik jsme jich vlastně objevili. Přes 5 už to určitě asi bude. No a pak mezi těma lokacema, které si potom objevíte, už se potom můžete vlastně pohybovat rychle. Takže mi to vlastně teďka nedošlo. Ale já to tady, jo, nemám objevený. Tak to se nedá nic dělat. Ale zkusíme to tady prostě vyšplhat nahoru, takže... Stejně nám teďka nezbývá vůbec nic jiného, než tady prostě šplhat. Jo, a tady je obr. Ale na obraz si myslím jako, že ještě netroufnu, ale možná mi nezbývá nic jiného, než si na něj troufnout. Našli jsme polybek sekundy. Já to tady zkusím takhle proběhnout prostě a uvidím, jestli tady najdem nějakou cestu. Ale vypadá to, že tady žádná cesta není. Ty vole, jako já nechci fakt jít do obra, teď jako... Tamhle je druhý obr. No cože? Tak to je drsný. OK, jdem do obra. Málo zdraví. OK, tak myslím, že musím zdrhat. Je správný čas to otočit. Oh my god, nech mě. Nech mě bejt. Kámo, já jsem ti nic neudělal. Tady je vlk, ty vole, ten mě taky zabije teďka už. Mě zabije úplně všechno. Všichni jdou proti mě. Je to skoro ztracený. Ne, řekl bych, že není. Jdeme sundat vlka. Hele, a už jde obr a vlk do sebe. Ty kráso, tak ten mě zachránil. To je paráda. Ty kráso. Tak to bylo docela drsný. Ne, on jde furt po mně. Tak to je průser. To je průser a on je dohání normálně. Já nevím, kam mám běžet. Já vůbec nevím. Prosím, ať tady je nějaká cesta nahoru. Ty vole. A tady nemůžu vyskočit. Hezky, tak jsem se tady konečně nějak vyskákal. A myslím si, že tohle to už obra zastaví. Kdybych měl nějaký kouzla, tak ho možná zabiju, ale nebudu se tím teďka nějakým způsobem zdržovat, protože fakt obr dává úplně neskutečný bomby. A to by mě zabilo. To by mě prostě zabilo. A tady jsem úplně někde, nevím kde, tady šplhám prostě po skalách, ale obcházím tu horu úplně z druhé strany, než bych měl jít, takže... Tohle je trošku průser. A furt tady hraje tato hudba, že
že... Dobrý, už to akorát skončilo. Že jsem byl prostě v souboji nějak. Tak, já tady furt skáču přes tyhle ty nějaký... Přes tyhle ty skaliska, ale opravdu si nejsem jistý, jestli jako... Ty krásory, to celý obchází. Hele, uděláme to jednoduše, přesuneme se rychle do Vorařova, takže už jsme takhle tady. Ráda a odsaď budeme mít trošku jednodušší cestu. Takže tak. Takže jsme tady měli takovou malou honičku s obrem. Při který se vlastně vůbec nic nestalo. Maximálně vlk tam trošku zdechnul. No. To bylo trošku vtipný. Každopádně já si myslím, že tohle bych už mohl skipnout, protože tuhle tu cestu už jsme jednou šli v minulý části, takže až budu nahoře, tak tam prostě budu. Tak a já už jsem tady, kde jsem v minulý části zabil tyhle ty bandity. A přesně šel jsem touhletou cestou, ale to byla špatná cesta, ale teď už je to dobrá cesta. Takže máme tady takovouhle vánici úplně šílenou. A máme jít přesně do týhletý nějaký modlitebně, nebo co to je, vypadá to úplně šíleně. Mohyla temných vod. OK, takže jo. Jdeme do mohyly temných vod a fakt si nepamatuju už, co nás tam má čekat a jaké tahle tam je se těžká nebo lehká, nevím, netuším. Oh. Takže máme tady prvního týpka a konečně si vezmu od něj tohleto kladivo, protože... Oh. Umři, kámo, tak. A tady máme ještě jednoho. Oh, a krásná rána do srdce. Tohle to bylo nádherný. Takže vezmem si z tady nějaký... Hej, lovecký luk, super. Myslím, že nemám ještě lovecký luk. Já jsem myslel, že mě tam někdo sundal ze zhora, ale už tam nikdo asi nebyl. Každopádně tenhle ten týpek měl tuhletu sekeru. A to je to, co s čím chci vlastně hrát v této sérii. Já chci hrát tak nějak svoboručním mečem. S tady těma sekerama a skladivama, to bych chtěl mít jako hlavní zbraň takovou. Dobré, OK, takže už jsme tady nahoře. A tady jsou dveře, takže se dostáváme do mohyly temných vod. Z úrovní 1, dámy a pánové. Takže jsme tady, já si tady dám tenhle ten stealth mod a každopádně podívám se, jestli se můžeme tady uvidět teda dovednosti. A podnik, jak se s tím hejbe, takhle, super. Já si chci dát tyhle ten obouruční boj, ale myslím, že tady ještě nic dělat s tímhle tím nemůžu. Hele, jak se to dělá? Dobrý, takhle. Přesně tak. Bývá mi ještě pár experience, abych získal do nový úrovně. Takže já tady jenom prohledám tady toho banditu, ocelová válečná sekera. Tak to je malá, tu nechci. OK, takže už jsem se prozradil. Sorry, byl jsem tady trošku potišejš, protože jsem byl ve steltu a nechtěl jsem se prozradit, tak proto jsem byl úplně potichu. Hezky. Takže na první ránu jsem tady sundal prostě týpka. Tak, a tady na druhou ránu jsem sundal druhou typku. Brutální, tyjo, tato obouruční záležitost je fakt mega silná, to mě jako baví. Tak, tady máme to otevřít jako novic, takže hezky, máme otevříno. Hezky, 60 zlatáků a 5 šperháků, to je super, to se mega hodí. Tak, tady máme ještě nějaký tělo, takže ho prohledáme, 11. zlaťáků a ocelovej palcát na ten, ale jo, vezmem ho. Když tak se dá prodat a potom ho můžu nějakým způsobem třeba ještě využít. OK. Tak, tady jsou nějaký pavučiny, těma se musíme takhle prosekat. Super. Tady jsou takovýhle urny, pohřební urna, super, takže tady jsou jenom pár zlaťáků, to je nic moc. Dáme se tady na chvilku first person, ať máme nějakou změnu. No a jdeme tady do mohyly.
plného pohřebiště. Každopádně ta krev na té sekeře je hustá. Jo. Já tuhle tu hru prostě miluju. Já fakt jsem... Dřív jsem jí hrál dost. Když jsem koukal teďka vlastně na Steam, tak mám něco kolem asi 237 hodin nahraných. Takže to si myslím, že je docela dost na takovýhle RPGčko. OK, takže jdeme tady do steltu. Musíme chodit potichu a pomalu. Já doufám, že se neotočím. Tak, dali jsme mu další kombo, úplně jsme ho skopali. A jelikož tady týpek zatáhnul za tuhle tu páku, tak hezky, má louči, paráda, první louči jsem ukradl. Tak, nějakou zbroj tady vezmem taky, super. A když tady zatáhnete za tady tu páku a nemáte správně udělaný jedno pořadí. Oh shit, jau. Tady vidíte takovýhle znaky různý a tady vidíte takový jakoby páky, nebo já nevím, jak to prostě říct. Slope se to jmenuje tady. Takže tak. Tak tyhle ty ornamenty máme nějakým způsobem vyplnit. Takže zkusíme sem dát prostě hada. Na tu druhou stranu dáme delfína. A na tady tu prostřední stranu dáme tady to orla. Tak. Zatáhneme tady. Tak, a tohle to není správně, takže sem zkusíme dát dalšího hada. Tak, a tohle už je správná odpověď, takže teďka to tady prolezem. Našli jsme správnou odpověď, vezmeme tady malej kámen duší. Jo, tady je nějaká krysa. Uj, já jsem se lektil úplně. Takže těžká zbroj se zvyšuje na 18, super. Co tady dělá ta krysa? To je úplně hloupá. A oni se, kočko, něco, já jsem to nestihl přečíst, jak se to jmenuje, kolčavák, ono se to tady oficiálně jmenuje kolčavák, každopádně já tomu budu říkat prostě krysa. Kapsářství se zvyšuje, protože jsme si tady přečetli tuto knihu, což je paráda, a myslím si, že už se teďka můžeme hodit na další úroveň, ale nejsem si tím úplně jistý. Nová úroveň, přesně tak. Takže si dáme tady, při každém postupu na novou úroveň si musíš zvolit bonus. A na výběr jsou tyto možnosti zdraví, many nebo výdrže. Zároveň dostaneš možnost si vybrat jeden nový talent, který si můžeš zvolit buď okamžitě, nebo volbu odložit na později. V každém souhvězdí jsou bla bla bla. Jasně, tohle to si vysvětlíme už teďka. Takže dáme si teďka zdraví. Ano, potvrzujem. Zdraví nám dává výdrž a samozřejmě takhle hodnotu i zdraví. Mana nám dává větší manu a rychlejší doplňování many a výdrž nám dává samozřejmě větší výdrž. Já teďka chci mít větší hlavně zdraví, abych měl i větší nosnost a dáme si teďka tenhle ten talent Barbar a tím budem způsobovat o 20% větší poškození obou ručníma zbraněma, což 20% si myslím, že je docela dost. Takže až tenhle ten talent budeme mít úplně na max, až budeme na pátý úrovni, tak to bude vlastně o 100%, jestli počítám dobře. Já se omlouvám, mám trošku se mi zahleňuje krk, možná to slyšíte občas, tady je nějaký svitek ohnivé koule. Super, slabý jed ochromení, tyhle ty jedy, ty je dobrý sbírat, protože jsou hodně drahý. Tak, tady máme nějakýho týpka. Jo, protože... tohle si ještě pamatuju. Tady jsou pavouci. No. Přesně tak, tady je velký brutální pavouk. Ty vole, ty jsi obrovský, kámo. Zraněný ledovcový pavouk. Obouruční boj se zvyšuje na 26. Paráda. Takže jsme ho zabili. Jsou v něm dva jedy ledovcovýho pavouka, ale ty krásu, co se to stalo? Jo, půj, to já se lek. To na mě spadly prostě nějaký ty kosti zase. No a tady toho týpka teda pustíme. No. Tak. Co ty? Já tě jdu sundat. Protože se šmejt.
A dal jsem ti takovýhle brutální kritikal, tak to se mi líbí. Hezky. Prostě, ou, a má zlatý spár, paráda, takže jsme splnili tenhle ten úkol. Vezmeme si tenhle ten nějaký deník, vezmeme si samozřejmě i zbroj, vezmeme si i meč, protože máme teďka, mi došlo, že jsem vůbec nic nezbíral skoro. A máme hodně, hodně volného místa, což je trošku škoda, protože je dobrý zase, když už někde jsme, takže do takovýchhlech míst se už znova většinou člověk nepodívá. Ty krásu. To bylo. To bylo, tyjo. Já se tady jdu ještě mrknout, jestli náhodou tady nenajdu nějaký věci. Tady, ano, urna, jasně, ale kvůli dvou zlaťákům, čtyřem, to není úplně nejlepší. To jsem pavoučí vajíčko, přesně. To se aspoň hodí na nějaký potom alchymistický věci, ale je fakt, že teda já teďka alchymie moc asi provádět ani nebudu ze začátku. Ale přece jenom to stojí 5 zlatých, takže za to přece jenom dostaneme nějaký ty goldy. Takže se vyplatí tyhle ty věci prostě sbírat. Jak už jsem říkal v první části, vyplatí se sbírat prostě úplně všechno ze začátku, protože ze začátku se vám hodí úplně každý gold. Tak, jdeme teďka ještě hloubš a hloubš. A já si myslím, že už jsem tak hluboko, že tady být ani nemusím. Tebe sundám. A myslím si, že tady nejseš sám, ale přesně tak. Ty kráso, je vás tady víc? Oh, a další kritikál. Tyhle ty fatalitky mám rád, to je super. Zlato, rozdrcené kosti a nějaký starobylej meč, tenhle ty sbírat určitě nebudu, to jsou jako zbytečnosti. Já si teďka říkám furt, jestli mám jít jako dál, jestli to má smysl, protože já jsem už jakoby svůj úkol tady splnil, ale přece jenom můžu jít dál. Každopádně tady je nějaká past, jak vidíte. Já nevím, jak bych vám to ukázal, každopádně kdy, no to vidíte takhle. Oh yeah. Takže, kdybych tam stál v tom, tak to není úplně bezpečný. Tady je nějaký týpek. Nespočinutý draguir. Takže jsem tady zabil nějakýho týpka, který spal, ani se neprobral. Ale hezky, to je dobrý. Nějaký kámen duší. Do těch potom můžete samozřejmě... Ty krásu, já jsem se do něj netrefil, to je škoda. A tady je nějaký lučišník, tak toho sundám. Do toho... další kritikál. Do toho kamene duší můžete potom ukládat samozřejmě různý duše, což je super. A to se potom hodí k tomu, ty kráso, železná zbroj z pásky. Tak to je brutál, to jsem našel dobrou věc teďka. Hnedka si to obleču, protože to já si myslím, že to je, no jasně tyjo, to má úplně, to je nějaký lepší. Železná zbroj z pásky, 51, no jasně. Super, ale jsme sice zase pomalejší, ale to se nedá nic dělat. Takže teďka tady proběhneme tuhle tu záležitost. Ups, to nás to seklo, co se dá dělat. Ale jsme prostě bojovnice, takže co? Tak, máme tady dalšího draguira. Yes, trefil jsem ho. Už jsem se lek, že ho nedám, ale sundal jsem ho. Tak, tohle to má poškození 25. Já se podívám, kolik má poškození tato moje sekera, kterou teďka používám momentálně. Dlouhej luk, císařský meč, blablabla, starobylá norská sekera 25, bitevní sekera 22. Takže tato sekera je silnější, takže je určitě lepší používat tuhle tu. Tady je nějaký další týpek, já tě jdu sundat, už mi jde. Obouruční boj se zvyšuje na 28. Paráda. Ty kráso, já jsem se lek. No fuj. Tak a máme tady další kritický útok. Paráda. Jo, líbí se mi tady ten souboj s těma obouručníma záležitostma. Lektvar dýchání pod vodou. Hezky, to je dost dobrá záležitost. To se určitě bude ještě hodit. No a... Ježiš, já jsem teďka zapomněl, co jsem chtěl říct. Ale nějak mi to vypadlo. No, to je jedno. Prostě jdeme dál. Jsem zvědavý, kam tady ještě dojdu. Myslím si, že budu muset jít potom normálně zpátky. Tak tady se to samozřejmě probere, jasně. Tak ty zdechneš. Další kritický útok. Paráda.
No máme další novou úroveň, to jsem možná chtěl předtím říct, takže si hnedka uděláme další úroveň. Další tady jsou zlato, ocelový palcát, tak ho seberem. Když už stojí těch 65. Tak, kolik stojí tohleto? 35, tak to sbírat nebudu, to je málo. Tak, tady máme nějakou bránu, tohleto většinou bývají takový jako cesty ven, takže uvidíme, jestli i tohleto bude cesta ven. Vypadá to, že jo. No a pro dnešní video už je to všechno, takže já vám moc krát děkuju za shlídnutí této části a těším se na vás zase u další části. Mějte se hezky a čau čau.